To je byl tak do hlavy, kurva, vole, to bolí. Tady normálně mluvit, co z toho začal. Začalo tě bolet nic jiného. To je náš mrtvý. Tak budeme odcházet postupně tak aj, My musíme slyšet tak prastevo. Další mrtvý, bo. Tam to je si to vkavo. Nevím, jestli jsme... Hledej, šmudlo, hledej. Vyšel dál. Je to taková malá omava. Počkej, ticho. Je tam ještě jeden dobře skrýt. Pak ji kopeš nahoru. A je tam spousta takových skutkových stromků, za které když se lehnete, jste špatně vidět, máte celkem dobrý. A tady prvních 5 metrů víceméně vás celý nahoru, že to kropí. Jo, hodně se to odráží. Je to dost na prd. Ale posledně nahoru bude asi 3 nebo 4 jenom. Takže by to mělo jít. Ale chci to fakt tvrdě celkem. Hej, chlapi, teď se... Chlapi! Hej, drž ho. Karko! No, je to mase? No? Jeden chceš ho. Napravo jsou někde, že je skupinka. Nejsou tě člověk, ne? Jo, tam byli naši, no, tam jsme umřel. Ale jsem tam byl prej sám. Jo, on tam byl s náma, no, my jsme to všichni vysypali. Takže jsme to procházeli celé tady to pravé křídlo. Tak se jenom tady použít. Tady úplně všude odsaď to sypou a tady je fakt nejlepší úsek pro ten úsek. Jo? Jak blázen, no. No, to ne všude. A tady jediný na dostavě. Musí být rychlovka, ale. Takže dám si tak rozmístit na ten vál a pak na rychlý. To bude dobrá stage. To bude fakt stage. Malá omaha. Tak jde na to, no. Ale já utěknej, vole. Maháme naopak, abych si brál. Zpátkyní krok. Jednou dáme zbraň, druhému náboji. Ty dal jsem pravou? Jo, já jsem tam byl úplně nahý, ale já jsem jako stěžoval, jsem tam byl sám. Jako tam jsem se stěžil, to mě ošíval, držel vlastně na jedné Jako no, asi tě držím línu. Díky. To byl tady udělat vstupný díl, ani vstupčů. To bude malá, ale velká. Ještě mačky, ty jo. To budu zabodávat jiný díla. Využívejte ty stromků, těch kucháků stromků, co to jsou ty Když to viděla, ale utíkala, že to vlastně hlavně přijel. Tyhle musíme, jo. Když se zastavíme, tak stejně na tom Určitě si stejná a podrží do cenu. ten moment, já si na to násobně. Si dobíte si to. Ale dobí si máme všichni a máme jenom si kolik načát. Hlavně si dotočte všichni. Podište se. Dobí to si ho mašitné, no. Ježí na tebe ta kamera? Seděl. Je bokem? Ne, rovně, au. Přímo na tebe, jo? OK, žádný zdržování, bude to šturm, jo? Žádný krytí, žádný zastavování, všichni dopředu. A vyčasíme. Ty tam někdo dostal? Tady první, druhý a první vyběhnou, druhý napočítají do 5 a pak vyběhnou. A teď jsme v týmu. Takže zleva počítáme, první, druhý. Počítáme, první, druhý, zleva. Druhý. No? První běží, druzí počítají do 5, pak běží taky. Takže 2, 1, set. Jet,